Dobrý den, vítejte u dalšího dílu pořadu Harmonie a svět, kterým se televize A11, časopis Harmonie a časopis Mladý svět připojují k oslavám letošního roku české hudby. Mým dnešním hostem je pan profesor Igor Františák, ředitel Svatováclavského hudebního festivalu. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den, děkuji za milé pozvání. Děkuji, že jste přišel. Budeme se bavit právě, zejména o vašem festivalu, o Svatováclavském hudebním festivalu. A když budu citovat z vašich webových stránek, tak vy píšete. Svatováclavský hudební festival je největší mezinárodní festival duchovní a takzvané staré hudby České republice. To je hezký prim. Když byste ho rozvedl, co to, co to znamená? Tak možná začnu od počátku, protože vlastně, co se týče toho za zařazení, tak vlastně všechny koncerty probíhají v Moravskoslezském kraji. To znamená, že jsme, jako lokálně, jsme, a, vlastně probíháme v nej nejrůznějších místech celého Moravskoslezského kraje, a to nejenom v těch velkých městech, jako je Ostarava, Frídek, Místek, Opava a další, ale také malé vesničky a města. Kde vlastně ta kultura není úplně přirozenou součástí uhum. ani historicky. No a tím samotným posláním bylo, bylo vlastně oživit různá místa Moravskoslezského kraje, s tím, že veškeré koncerty do minulého ročníku, to znamená do 20. ročníku, se vyhradně konaly v sakrádních prostorách uhum. právě celého tohoto regionu. A vlastně letošní 21. ročník jsme malinko modifikovali, to znamená, v těch sekrárních prostorách jsme zůstali zhruba se dvěmi třetinami a ta, ta vlastně poslední třetina. Ta bude obsahovat zajímavá místa, jako jsou například muzeum nákladních vozů Tatra nebo divadlo Moraskosleské, ale také různé zámky a také historické památky celého tohoto regionu. Takže už vlastně svým obsahem eh, Svat Václavský hudební festival eh, se snaží vlastně prezentovat a navracet vlastně duchovní hudbě i podstatu. To znamená mm -hmm. to znění samotné v těch mm. sekrálních prostorách. Eh, původně eh, jsme měli časovou, časovou linii a to vždycky začínala svatým Václavem, to znamená 28. zářím a končila eh, 28. říjnem, to znamená eh, vlastně výročím vzniku České republiky. Nicméně toto období právě v těch sekrálních prostorách bylo dost vlastně komplikované kvůli klimatickým vlastně podmínkám a, a, dost velké zimě. Takže po deseti letech jsme posunuli vlastně na začátek září, takže teďka posledních deset let už probíhá vlastně festival jako striktně v průběhu září. Tak to je asi tak stručné představení. Hezká, festivalu. hezká kostka, hezká kostka o festivalu. Já jenom doplním, že vlastně tady mají možnost naši diváci vidět fotografie z uplynulých ročníků festivalu, to pro dokreslení té atmosféry, často tam budou fotografie právě z kostelů a z dalších sakrárních objektů. Když bychom se dostali k tomu nadcházejícímu ročníku, který tedy začne v září, tak vy začnete Mendelzonem, mm -hmm. jeho chvalospěvem. Můžete nám představit blíže? Tak na, na, na příští rok jsme připravili celkem 22 koncertů, mm -hmm. které od 4. až do 28. září. Budou právě a jenom se omlouvám, příští rok myslíte letošní rok, ale ano, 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 tedy ano. Samozřejmě, nadcházející. Rok, rok 24 ano, ano, samozřejmě, ano. který je taky ve znamení právě české hudby a vlastně i dramaturgie výrazným způsobem reflektuje tento významný mm -hmm. vlastně svátek zhruba 18. koncertů, z těch 22. Ano. koncertů, na který zazní vlastně hudba českých autorů. Jak jste řekli správně, budeme začínat Mendelssohnem a jeho symfonii číslo dvě Ch Chalospěv. A jedná se o nádherné, vlastně velké, rozsáhlé, monumentální, vokálně instrumentální dílo, které už jsme v, v, rámci festivalu jednou nebo dvakrát v minulosti uvedli. Tentokrát se na něm bude podílet Symfonický orchestr Českého rozhlasu ano. a Český filharmonický sbor Brno s panem mm -hmm. Fialou. Jako dirigenta jsme pozvali mýho vlastně kolegu a kamaráda Guntise Kuzmu, což je lotyšský dirigent, ale také profesor na, na akademii e, Verize a myslím, že i trojice solistů bude velkým lákadlem tohoto, tohoto projektu. Ten koncert proběhne v katedrále Božského spasitele no. v Ostravě. E, když by někdo neznal, e, neznal katedrálu Ostravskou, tak. E, tak je, je, to, je, je to vlastně taky tradiční, že se snažíme vždycky vlastně lemovat to zahájení a závěr e, v, v podstatě jakoby v nejvýznamnějším e, vlastně sakrálním prostoru tohoto regionu, to znamená Moravskoslezského kraje. A je to vlastně největší katedrála, která byla nedávno opravená, takže e, sama o sobě je velice krásná a akusticky velice právě vhodná pro tyhle velké oratorní nebo vokální mm -hmm. instrumentální díla. Mm -hmm. Když se možná zeptám trošku hloupě, ale je vlastně každý kostel nebo každá sakrární stavba uspůsobená tomu, aby tam hudba dobře zněla, nebo tohle to neplatí? Určitě, určitě ano. Samozřejmě musíte zase naopak, my jako organizátoři nebo já jako hlavní dramaturg festivalu, musím samozřejmě vycházet, vycházet i z těch uh, akustických dispozic a snažit se vlastně adekvátním způsobem postihnout to, jak to vlastně v tom konkrétním místě zní. Hmm. To znamená, Logicky se snažíme do těch velkých prostor dávat vlastně projekty, projekty které, které vlastně ten prostor dovede vlastně zvládnout. To znamená, jsou to opravdu ty velké oratoria. Naopak v těch menších kostelíčcích, které jsou právě na vesnicích nebo v menších městech, ale, nebo zrovna i třeba z Ostravě, třeba z kostela svatého Václava, tam zase třeba uvádíme koncerty staré hudby v menších složeních. Takže je důležité vždycky vycházet z toho, aby ten, ten byl adekvátní pro změní uh, hudby, kterou tam plánujeme ano. provozovat. T tradičně uh, přijede na festival Kolegium 1704. S čím přijede? Tak nejprve Kolegium 1704 je rezidenčním ansamblem vedle Kolegia Marianu a právě Českého filharmonického ano. sboru Brno čeho si tedy velice vážíme. Po, pojí nás už v opravdu dlouholeté přátelství, v podstatě spojené se začátky jak kolegy, tak vlastně našeho festivalu. Ano, ano. A zrovna s Václavem Luxem máme opravdu velice pěkný a blízký vztah. Já i tím, že hraju na historické klarinety hmm. a Šalimo, tak jsem měl v minulosti mnohokrát možnost s ním spolupracovat, je se opravdu vynikajícího umělce a jsem velice rád, že jejich koncerty se vždycky těší obrovskému zájmu, protože říkám, že Václava kolegium v 4 už má fanklub v Ostravě Aha. a jejich koncerty jsou vždycky opravdu, jako, z... jednak eh, se na ně všichni těší a, a ohlasy, které, a nebo vlastně i reakce publika po těch koncertech eh, jsou, jsou neuvěřitelné, jako mnohdy. Že jsem i říkal do médií, že, že vlastně na jejich koncertech mám někdy pocit, že jsem na popovém koncertu, jo? Aha, nebo aha. nebo nějakým opravdu mainstreamovým, protože vřele potlesky ve stoje a ovace, mhm, eh, to je skoro po každé, když vlastně končí. A vlastně letos přivezou hudbu Johana Sebastiana Bacha a, a Jana se Zelenky, že? Mhm. který vlastně působil je, je, sami, je to se o českého skladatele, který působil v drážďanech a vlastně ta spolupráce v rámci té jejich rezidence na našem festivalu je logická protože se snažíme vlastně kompletovat uh, zásadní uh, právě duchovní dílo ať už uh, Bacha Hendla anebo právě Zelenky. Mm -hmm. Možná, když říkáte, snažíme se kompletovat, hodí se dodat, že také vzniká obrovský audioarchiv festivalu. Ano, je to tak. My v podstatě od počátku se snažíme co největší počet koncertů zaznamenat. Máme dokonce vlastně YouTube kanál, který se snažíme postupně plnit, ale je to samozřejmě časově velice náročné. A jsem za to velice rád a vlastně i takovým, řekněme, nějakým poděkováním a ohlednutím je vlastně vždycky CD, které na konci každého ročníku z toho daného roku vlastně vydáváme ano. a jednak to slouží jako pévko, ale zároveň vlastně i k archivaci a řekněme tomu zachycení i ty atmosféry, a té kvality, kterou přivážíme do, do našeho Tož regionu. To je skvělé, že nejde jenom o ten zážitek toho dne nebo, nebo toho období, ale ale že je to uchováno. Tak upřímně si myslím, že že samotný koncert, je ten důvod, proč lidé chodí na živé koncerty, že eh, samozřejmě ta, to období eh, lockdownu v covidu nás vlastně donutilo být vlastně izolovaní a jiná možnost, než poslouchat koncerty se záznamu anebo přenášené v online prostoru, byly nějakou nahražkou, ale jsem strašně rád, že, že se to publikum vrací vlastně na ty živé koncerty a že muzikanti mají pro koho hrát, protože to by jinak postrádalo smysl, že jo? hrát pro kamery. Je to je, je to, je, to, trochu jiné. A jsem rád, že lidé tím to dávají jasně najevo, že ta živá hudba a ten bezprostřední kontakt s tím uměním je něco, co se nedá ničím nahradit. Můžete mít špičkové špičkové audio vybavení doma a můžete poslouchat, to jsem mnohdy taky říkal, ale Zrovna třeba i u tý uh, duchovní hudby, pokud nesedíte v tom sakrálním prostoru a nevidíte t ten obrovský, uh, obrovský objem vlastně toho zvuku, který na vás plyne a i to souznění s těmi lidmi, kteří jsou na, na, tom, na tom koncertu, tak to je zážitek, který nemůžete nahradit ničím. Mm, souhlasím. E, když se vrátíme k programu nadcházejícího ročníku vašeho festivalu, tak mě tam zaujalo provedení hudby k uh, filmu Svatý Václav, Mm -hmm. Můžete nám zase o tom říct si více? Tak, je to vlastně unikátní projekt, protože my už jsme vlastně tenhle němý film z roku 1930 vlastně uváděli a, v té, to, a to v podstatě v originální verze, protože původní hudbu k ní napsali vlastně pan Křička a říkejte, a, a Oscar Nedbal. Mm -hmm. Ano, ano. A ta hudba, vlastně tím, že to je němý film, tak to je zvláštní, protože se říká, říká a je to zdokumentováno, že to byl vlastně první velký filmový tunel, protože tenkrát vláda jako přes 3 miliony eh, investovala na vznik toho, tohoto projekt, projektu. Přeje vznikal u příležitosti tisíce let. Přesně tak. Přesně tak. ano, přesně tak. A, ale došlo k tomu, že vlastně se tam lámal vlastně němý film, s, už už ze zvukovým. Aha, aha. No a on v podstatě propadl, přestože to je unikátní to snímek. Už chtěli ty zvukové už log, Logicky. Je to tak a, a ta hudba v podstatě se ztratila, protože se to v podstatě, v podstatě on propadl, když se to veme ten film, přestože že je velice zajímavý jak, jako snímek a podělo se na něm uh, řada významných uh, herců, ale taky i ze zahraničí. Aha, aha. Nicméně byl znovu vlastně oživen tím, že se nalezl vlastně ten notový materiál a u tím myslím, je to zhruba 10 let zpátky, se vlastně ta zvuková stopa natočila. Dělal to vlastně taky Sočers, symfonický orchestr Českého rozhlasu a v podstatě ten film se zkompletoval. Takže tohle, v tuhle tu podobu jsme už jednou v minulosti provedli právě naživo se symfonickým orchestrem. Nicméně tato verze bude spíše řekněme, jakoby návratem do minulosti, to znamená kolegium, nebo teda, pardon, kapela Mariana s Vojtěchem, s Vojtěchem Semerádem vlastně budou provádět hudbu, která se vlastně váže k té tématice právě svatého Václava a vlastně budou provádět hudbu 12. A 13. století. Takže vlastně nepůjde o autorskou hudbu, ale půjde o vlastně hudbu, která bude v podstatě tak jak kdysi byly vlastně němé filmy buď improvizovány ano, ano. A ne, nebo podkresleny, aha, aha. tak vlastně takhle o těch, e, rád vlastně rád e, se snažil v podstatě po, vlastně podkreslit tu dějovou char charakteristiku a to, co se vlastně odehrává v průběhu Na tom toho, toho. Ano, áno, přesně ano, tak. Ano. Hm? Ten koncert bude v Opavě, jestli se ano, ano. Je to v kostele svatého právě Václava, ano. což je unikátní prostor. Už jsme tam řadu koncertů zaznamenávali i pro českou televizi. Jedná se v podstatě o odsvěcený kostel už za Marie Terezie a ten prostor je opravdu nádherný, uh -huh, uh -huh. protože je vlastně nedávno byl zrekonstruovaný, nicméně odkryly se fresky, ale nechali, nechalo se vlastně ten je v podstatě v původní podobě, to znamená, že byl zakonzervován. Takže některé fresky jsou porozbíjené a, mm. a, a, a sloupy, sloupový není ohrozené mm. mm. <laughs> moderně, mm. ale, ale o to více působí ten, ten prostor opravdu unikátním. Dojmem a akustika je tam naprosto hmm. úžasná. Hmm. Takže v minulosti, třeba zrovna v loni, jsme tam realizovali projekt ACIS a Galatea s kolegiem Marianou a Janou Semerádovou. Hmm. Takže máme i vyzkoušené, že tyhle ty věci tam vlastně fungují bezvadně. Výborně. Unikátním projektem bude i Jazz muzeu. Vy už jste zmiňoval Muzeum nákladních ano, muzeum, ano, ano. tak uh... Je to tak. To je, to je právě to, co vlastně od letošního roku, to znamená od toho 21 ročníku slavského hudebního festivalu jsme, jsem, jsem, se rozhodl a vlastně i s mými kolegy jsme se domluvili na tom, že, že malinko pootevřeme ty pomyslné brány vlastně dramaturgie našeho festivalu a že projekty, které nebudou vlastně reflektovat duchovní hudbu, se budeme snažit vlastně přesunout do prostor, které jsou výrazně vhodnější. My už jsme si to vyzkoušeli v minulém roce, Kdy jsme vlastně v tom muzeu nákladních vozů Tatra realizovali jazzový koncert a byl naprosto úžasný. Mm -hmm. Takže i na základě téhle z té zkušenosti jsme se rozhodli jej zařadit vlastně v rámci toho hlavního programu. Mm -hmm. Pokud bych měl vybrat jedno jméno skladatele z vašeho programu, které tak jako vyčnívá, alespoň za mě, když jsem si ten program procházel, tak je to Antonín Dvořák, který je výrazně zastoupen v té dramaturgii proč právě Dvořák? Tak za prvý Dvořák skomponoval řadu nádherných duchovních skladeb, takže letos uvedeme v závěru právě na 28. září na svatek svatého Václava jeho nádherné requiem. A myslím, že máme nádherné obsazení opět, opět jako sopraniska vystoupí Kateřina Knižíková, která z našeho regionu také pochází a snažím se samozřejmě i k nám vlastně navracet eh, muzikanty, kteří u nás buď se narodili nebo, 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 nebo studovali. Eh, další z takových představitelů je Martin Kasík, fenomenální pianista, mm -hmm, mm -hmm. i Jirka Vodička, koncertní mistr České filharmonie a, a samozřejmě řada dalších. Takže kromě té duchovní hudby ještě zazní vlastně Tedeum, v podání Janačkovi filharmonie a Českého filharmonického sboru Brno s právě Veronikou Rovnou a Romanem Hozou. A potom budeme uvádět na noci festivalu ještě i, i jeho vlastně komorní skladby, takže zazní smyčcové kvintety, a to v podání Slovenského komorního orchestru Bohdana Varchala s Evaldem Danelem, hmm. ale také Benevicovo kvarteto a společně s violistou Petrem Holmanem, kteří právě představí také právě smyslový kvintet Antonina Dvořáka. Kromě toho samozřejmě je tam celý večer věnovaný uh, hudbě, duchovní hudbě Antonina Dvořáka a to vlastně v té, v té, originální verzi jeho, jeho lužanské mše, kterou vlastně představí ensemble Inegal s Adamem Viktorou a ten jsme Právě zase snažili se umístit do krásného prostoru kostela svatého, svatého Jana a, pa a Pavla ve Frýdku místku, mm -hmm. takže určitě to bude velice působivé. Takže opravdu velké oslavy roku české hudby. Zase možná trošku jinak, než jsme viděli v tom prvním pololetí roku 2024, což tak má být a je to správně. Když bych se zeptal ještě na zahraniční hosty festivalu, koho byste koho byste tak ještě vypíchl? Tak jak jste řekl v úvodu Světová hudební festival je to mezinárodní festival a spolupracujeme s celou řadou významných umělců, možná bych jenom námátkou jmenoval Řekl bych, že v podstatě největší hvězdy, hvězdu, a to je v 8, anglický vokální soubor. To už jsme v podstatě po třech měsících měli tento koncert úplně vyprodaný, takže jsme museli už přidávat přístavky mm -hmm. a vypadá to, že i tyhle přístavky budou během mm -hmm. několika dní vyprodané. jedna se o jeden z nejlepších vokálních ansamblů vůbec na světě, takže mám moc velkou radost, že jsme byli schopni. Se, se domluvit a tento ensemble vlastně do České republiky. Měl by to být jediný koncert v České republice v mm -hmm. letošním roce. Uh, určitě bych mohl jmenovat ještě vynikajícího italského kontratenoristu Filipa eh, Mineču, který už opakovaně na festival přijíždí vždycky s mimořádně atraktivním programem. On sám eh, je badatelem a v archivech vlastně hledá hudbu, která ještě vlastně byla zapomenutá celé ty roky. Mm -hmm. Takže i tohle je unikátní a přijde s francouzským ensemblem. Myslím, mm -hmm. že se bude jednat opravdu o fantastický počin, protože ty mm -hmm. jeho koncerty to jsou přesně ty momenty kdy má člověk, když zapomene na to, že vlastně by měl být, řekněme, konzervativně strojen a, a dodržovat nějaký mantinely, protože opravdu tam se v, mám z toho mnohdy pocit, že jsem někdy na stadionu na popovém koncertu, aha. protože je to opravdu mimořádný mm -hmm, jako umělecký mm -hmm. zjev. Těch zahraničních, ale ansamblu je celá řada, mohl bych možná jmenovat uh, mu muzika Gloria, Belgický mladý Ensemble, který bezprostředně vlastně po tom koncertu v Ostravě, který bude u Svatého Václava v centru, bude natáčet vlastně kompaktní disk s hudbou Georga Friedricha Händla, a nebo francouzský Ensemble eh, Castelkorn, mm. který vede vynikající český, teda mm. houslista mm. Josef Žák. Mm. Je jsme měli možnost také už několikrát u nás hostit, mm. takže ten program je opravdu mm. velice pestrý. Mm. Když se zeptám ještě obecný, tak dostáváme se opakovaně k těm městům, ve kterých probíhá Svatováclavský hudební festival. Bavíme se o Moravskosleském kraji, o Moravskosleském regionu. To je kraj, který úplně bych si nemyslel, že je spojený s duchovní hudbou už vzhledem k minulému režimu a, a k tomu řekněme prostředí, které tak jako máme tendenci tam vnímat. Mýlím se, nebo jak, jak tohle je? Je to, je to vlastně správná úvaha, a je to tak, že vlastně ten smysl, proč jsem se rozhodl i s mými kolegy vlastně založit občanské sdružení, protože vlastně Svatovaslavský hudební festival organizuje nezisková vlastně organizace Svatovaslavský hudební uh -huh. festival, teda stejnou jména. A já, jako ještě student, jsem měl možnost několikrát vystupovat s Varhanami a s naší vynikající sopranistkou Evo Dřízgovou v kostelích. A uvědomil jsem si, že vlastně tyto prostory jsou u nás nejvhodnější, protože je pravda, že Ostrava byla bytostně zpětá s, s uhlím a těžkým průmyslem, mm -hmm. s, s ocelí. No ale věřím, že kdokoliv k nám teďka přijede, že bude možná i šokován tou opravdovou proměnou v podstatě v kulturní a univerzitní městu mm -hmm. A řada mých kamarádů, protože vedle toho, že se starám o Svatová slavský hudební festival, tak jsem profesorem na Fakultě umění Ostrovské univerzity mm. a každoročně organizujeme mezinárodní kurzy opravdu velkého rozsahu, rozsahu v oboru hra na a saxofon a zrovna můj přítel blízky Filip Portežova z Paříže, který k nám jezdí minimálně posledních 20 let, tak říká, že v rámci vlastně z toho světa, kam jezdí, neviděl vlastně větší progres než v Ostravě. Aha, za těch 20 let. Za, za těch 20 let, jo. Mm -hmm. Že kdybychom se opravdu podívali, jak vypadala Ostrava před 20 lety, jak vypadá mm -hmm. dnes, tak si myslím, že ta proměna je opravdu obrovská. Mm -hmm. Mm -hmm. Samozřejmě není to, není to region, který přirozeně táhne, řekněme tím kulturním turismem, ale myslím si, že i prostřednictvím našich aktivit, a to nejenom Svatovasalského hudebního festivalu, ale taky celé ročního projektu Hudební výlety, ano. které realizujeme, ano. Uh, už ten název Hudební výlety ano, ano. má lákat na to, že se snažíme uh, vlastně přivážet špičkový muzikanty, ale většinou jsou to vlastně komorní ansámny nebo solisté do prostor, kam by člověk možná běžně nezavítal. Jo. Samozřejmě přirozená uh, místa jsou uh, vlastně ty historické památky, jako je zámek Kunín teďka nově zrekonstruovaná a uh, vlastně nedaleko města Studenky uh, Nová Horka a zámek ve Frýdku, místku Bruntál, Hukvaldy. No, ale jsou tam také zajímavé právě historické památky technického rázu, jako například Důl Michal, který je naprosto úžasný. A, a věřím, že ti, kteří ať už navštívili naše koncerty, které tam realizujeme, anebo i muzikanti, kteří tam mohli své, své projekty vlastně představit, tak byli vždycky z toho úplně nadšení. A, jo, jo. a pamatuju si, že třeba zrovna kolegium Marianům s Janou Semerádovou, když vystupovali u nás na festivalu, v rámci hlavního programu, tak vlastně jsem domluvil s panem ředitelem, s kterým se známe osobně a i té spolupráci si velice vážím, vlastně prohlídku. A na základě toho jsme se domluvili, že, že kolegium soudilo, Aha. že bude vlastně schopno i v řetiskových šatnách, což je opravdu hmm. jako mimořádný prostor hmm. a vlastně akusticky velice přívětivý, Aha. vlastně koncertovat. Takže myslím si, že i tohle to je nějakým posláním našeho festivalu. V podstatě oživovat prostory a místa a ty hudební výlety mají pochopitelně lákat na to, aby lidé neseděli doma, ale aby, aby si našli vlastně čas a měli důvod přijet do netradičního zajímavého prostředí a vyslechnout koncert, který který vlastně bude rozhodně stát za to. Můžete nás nalákat ještě trochu víc právě na hudební výlety. Jaké plánujete třeba na podzem 2024? Tak let, let, letošním roce máme připraveno přes 30 koncertů, mm -hmm. nebo tak, které jsme už některé jsme samozřejmě mm -hmm. realizovali. To byl třeba jazzový koncert s Jirkou Slavíkem, vynikajícím kontrabasistou. A jeho kolegy z Londýna, to jsou jeho bývalí profesoři, také letos věnujeme větší, větší pozornost dle mého názoru vlastně unikátnímu souboru, a to je vojenský umělecký soubor Ondráž, profesionální vlastně folklorní vlastně soubor, skvělá cymbalová kapela, úplně úžasní tanečníci. S nimi jsme realizovali v Krnově projekt Krok za krokem, rok za krokem. Náherný projekt právě autorský Jiřího Slavíka. Budeme je uvádět v rámci hlavního vlastně programu svatovalství festivalu, protože letos slaví 70 let. A to jsou prostě momenty, kdy, kdy, vlastně ty koncerty hudebních výletů se snažíme, jakoby, jak to říct, posouvat, posouvat a, a propojovat vlastně to genius loci mm -hmm. s, tou, s tou samotnou muzikou. Mm -hmm. Takže pokud můžu ještě uvést některé muzikanty, kteří vlastně letos, bude to třeba s Ondřej Ruml mm -hmm. eh, s, s kvintetem pana Benka, eh, bude to Jana Semerádová, která bude mít svůj vlastně solový projekt, bude to taky Ensemble Inegal, který uvede na Loutnu Českou u Adama Michny Otradovic. Bude to, bude to vystoupení Silvie Schellingerové, taky vlastně naše absolventka fakulty umění, vynikající fletnistka ze třídy Jana, Jana Ostrého. Ale také jazzový koncert třeba z Kahoma, Kahomatria a řada, řada dalších projektů. Výborně, výborně. když bych se vás na závěr zeptal, možná jsme to ilustrovali už tím naším povídáním, ale co je podle vás v současnosti všechno hudba? Co česká hudba je specifická? Víte, já, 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 trochu se snažím jakoby rozlišovat a ne jenom jakoby u hudby, ale u kultury vůbec, co je kultura a co je zábava. Mm -hmm. Protože dneska spousta lidí háže do jednoho pytle jakoukoliv zahradní slavnost a nazývá se to Kulturou, která by se měla dotovat a podporovat. Já si myslím, že, že jsou jasně dané mantinely, přestože samozřejmě jsou vágní, není to tak měřitelné, jak ve sportu, nicméně myslím, že každý průměrně inteligentní člověk víc, kam patří kultura a kam patří zábava. No a u té hudby je to vlastně podle mě velice podobné, že, že samozřejmě... Můžeme se bavit o hudbě artificiální, non-artificiální, non znamená umělecké a, a řekněme, populární. Mm. Ale jako jde i z minulosti vidět, že i v podstatě ta populární hudba, řekněme, z toho, z, to, z té oblasti třeba z jazzové hudby se vlastně přenesla a dneska je považována už za artificiální uměleckou hudbu. Jo? Takže kdo ví, co to bude za 10, 20, no. 100 let. Mm. A já sám, řekněme, ten vějíř, nebo tu paletu barev hudby mám velice širokou, protože od malička jsem jako malý kluk hrál v cymbalové muzice, no. měl jsem štěstí hrát z Honzou Ruky, to třeba v cymbalové muzice, technik, hrál jsem eh, klezmerovskou, znamená židovskou muziku, hlavní část teda je samozřejmě vážná hudba, ale vedle toho se soustředil, soustředil v posledních letech hrou na historické klarinety Basetový roh a, a Šalimo hrou v Lodstriu, takže pro mě ta, ta, řekněme, paleta barev hudby je velice široká a jsem vlastně za tu, za, za tu pestrost vlastně hodně vděčný, protože to vlastně i nabízí těm posluchačům vlastně obrovskou nabídku. Každý si může vlastně vybrat. A je ale na druhou stranu fajn, když někteří lidé zrovna třeba na koncerty třeba z vážné hudby nebo duchovní hudby přijdou do toho sakranního prostoru a mají třeba z nějaké přesudky o tom, jak by to asi mohlo vypadat. A mnohdy jsou opravdu šokovaní, jak jsme se bavili třeba zrovna o kolegiu Senáce 4 s Václavem Luxem, že vlastně ta živost té hudby je mimořádná. Ano. A ty emoce, které vlastně získají nebo se k ním vlastně dostávají prostřednictví té živé hudby v tom prostoru, jsou natolik silné, že v nich vyvolávají vlastně tu potřebu znovu zažít tohle z té emoce. A to si myslím, že je pro jakýkoliv vlastně druh hudby a samozřejmě i umění absolutně je to prostě důležité a to zásadní. Souhlasím s tím. A je to i hezký konec našeho povídání. Bohužel náš čas vypršel, i když bychom mohli určitě pokračovat ještě dlouho. Budu rád, když zase někdy přijdete a budeme se třeba bavit víc o vaší hudební aktivní kariéře. Dobře, já moc děkuji za milé povídání a samozřejmě pozvání do tohoto pořadu. Já moc děkuji za tenhle rozhovor. To byl pan profesor Igor Františák, ředitel Svatováclavského hudebního festivalu. Děkujeme a někdy zase na viděnou.